Let's continue our journey through Genesis and Exodus, reminding us about the permanent nature of God's law. Pojďme společně pokračovat naší procházkou knihami Genesis a Exodus, které nám připomínají trvalou závaznost, trvalou platnost Božího zákona. We just saw how God commended Abraham keeping his laws to Isaac. Už jsme viděli, jak Pán Bůh mluvil k Abrahamovi, který mluví Izákovi, aby zachovávali jeho přikázání. That text should just jump out at us. That text of Genesis 26 should just jump out at us. Ten text toho Genesis takový úplně z toho vyskakoval. Because God's saying, Abraham kept my laws. Že Pán Bůh říká, Abraham, ten zachovával mé zákony. Well, I thought the law was given on Mount Sinai. Ty říkají, ale přece ten zákon byl dán až nahoře Sinai. But here God is saying Abraham was obedient to my laws and my commandments. Ale Pán Bůh říká, Abraham byl poslušný mým zákonům a mým přikázáním. Let's move on now to the book of Exodus. Pojďme se podívat kousek dál do knihy Exodus. You remember the Ten Commandments are recorded in Exodus 20. Vy dobře víte, že 10 přikázání se nám objevuje ve 20. kapitole knihy Exodus. Let's go to chapter 16 first. Pojďme se ale nejprve podívat už do 16. kapitoly. Remember God gave Israel that wonderful food of angels, the manna. Vzpomeňte se to, Pán Bůh dal tenkrát Izraelcům ten nádherný andělský pokrm, manu. And he told these people, these slaves who had been working 7 days a week, A on teď promlouvá k těm otrokům, kteří do té doby museli pracovat 7 dní v týdnu. for hundreds of years in Egypt. Po celá staletí v Egyptě. And now God says, I want you to take a day off a week. A Pán Bůh jim říká, teď můžete mít v tom týdnu jeden volný den. I'm going to give you manna to eat. A dám vám manu, abyste ji mohli jíst. And every day you get a fresh supply. A každý den dostanete nové čerstvé zásoby. But Friday I'm going to give you a double amount so that you can gather it for Sabbath too. Ale v pátek vám dám dvojnásobné množství, abyste si mohli nazbírat také na sobotu. I want you to rest on Sabbath. You don't have to go out and gather any manna. A v sobotu už můžete odpočívat a nemusíte zase vyrazit, abyste hledali další manu. But apparently some of the former slaves couldn't believe that God could be this precise. Ale zdá se, že někteří z těch bývalých otroků nemohli tomu uvěřit, že by byl Pán Bůh takhle důsledný a přesný. And they went out to get manna on Sabbath morning. A tak v sobotu ráno vyrazili, aby hledali manu. And what did God tell them? A co jim Pán Bůh na to řekne? Exodus 16 verse 28. Exodus 16. kapitola, verš 28. Hospodin řekl Mojžíšovi, jak dlouho se budete spěčovat a nebudete dbát mých příkazů a řádů. And God says, why don't you keep my commandments and my laws? A mu říká, proč neberete vážně, proč nezachováváte má nařízení, mé zákony? But God hadn't given the law yet. A přece Pán Bůh ještě nevydal zákon. And yet God was holding them accountable for keeping the law. A Pán Bůh je volá k zodpovědnosti za to, jestli dodržují nebo nedodržují zákon. God could have just said, why don't you obey me? Pán Bůh prostě mohl jenom říct, proč mě neposloucháte. Yet he refers specifically to his commandments and his laws. A on tady odkazuje na své přikázání a řády nařízení. Something monumental happened on Mount Sinai 4 chapters later. O 4 kapitoly později nahoře Sinai se stane něco monumentálního. But the Ten Commandments obviously weren't new information. Ale 10 přikázání to evidentně nebyla nějaká nová informace. Let's move to the New Testament now. Pojďme se na chvíli podívat do Nového zákona. When we get there, we find that Jesus himself honored the law. A tam uvidíme, jak Ježíš bral vážně zákon. He told the rich young ruler, if you want to enter into life, keep the commandments. Když mluví s bohatým mladým mužem, říká mu, jestli chceš vstoupit do věčného života, zachovávej přikázání. He didn't just say, now you better obey me. Neříkám, no bylo by dobré, kdybys mě poslouchal. But he gave the background of the meaning of the Ten Commandments. Ale on pak promlouvá a vysvětluje to, co je v pozadí 10. If you want to enter into life, keep the commandments. Jestli chceš tedy vstoupit do opravdového života, potom zachovávej přikázání. Just before his death, he reminded his disciples again. A dokonce ještě i před svou smrtí znovu učedníkům připomíná. I know that his commandments are eternal life. Vím, že v jeho přikázání je věčný život. John 12:50. 12. kapitola Janova evangelia, 50. verš. Now God gave the Ten Commandments on a mountain in Mount Sinai. Bůh tedy dává svůj zákon, své desatero na hoře Sinai. And Jesus died on another mountain, on Mount Calvary. A Ježíš umírá na jiné hoře, na hoře Kalvárie, Golgata. And just like the giving of the commandments, there was lightning and an earthquake when Jesus died on the next mountain. A tak, když byl vydán zákon, tak když Ježíš umírá na Golgatě, je to jako velká bouře, zemětřesení, hromy, blesky. And nature again responded to this important event. A i příroda na to nějakým způsobem reaguje.
But one of the things that happened was not the law being revoked. Ale to, co se tam potom stává velké, není to, že by ten zákon byl odvolaný. Jesus' death didn't destroy the law. In fact, it honored it even more. Ježíšova smrt neruší zákon, naopak jej ještě více ctí. Let's read what Ellen White says in Desire of Ages. Pojďme si přečíst, co Ellen Whiteová píše v knize Touha věku. She writes, had it been possible for the law to be changed, then Christ need not have died. Kdyby bylo možné, aby zákon byl změněn, potom by Kristus nemusel zemřít. It was because the law was changed, because the law was changeless, and that we could be saved only through obedience, that Jesus died on the cross. Právě proto, že zákon byl nezměnitelný a že poslušnost je v životě nutná, proto musel být Ježíš přibít na kříž. Yet the very means by which Christ established the law, Satan represented as destroying it. Ale ten způsob, kterým Kristus ustanovil zákon, Satan představil jako něco, čím ho vlastně zrušil. And then she says, this will be the point of the last great conflict in the great controversy between Christ and Satan. A potom k tomu dodává, to bude vlastně to důležité téma v tom posledním sporu, v tom velikém průběžném dějiném sporu. The New Testament closes with again affirming the Ten Commandments. A Nový zákon znovu končí potvrzením důležitosti 10 přikázání. And we find there the description of the great dragon making war against those who keep God's commandments. V knize Zjevení potkáváme se s drakem, který vede válku proti těm, kteří zachovávají Boží přikázání. Revelation 12:17. 12. kapitola knihy Zjevení, 17. verš. No matter where you study in Scripture, the Old or the New Testament, the law is eternal. Je jedno, kam se podíváte v Bibli, do Starého nebo do Nového zákona. Stejně zjistíte, že zákon je věčný. I like the way Isaiah quotes God regarding his commandments. Moc se mi líbí, jakým způsobem Izajáš cituje Pána Boha, když promlouvá o jeho přikázání. Isaiah chapter 48 verses 17 and 18. 48. kapitola knihy proroka Izajáše a tam od verše 17. Izajáš 48, verše 17 a 18. Toto praví Hospodin tvůj vykupitel, svatý Izraele. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, já tě vyučuji tomu, co je ku prospěchu, uvádím tě na cestu, po níž půjdeš. Jen kdybys dal pozor na má přikázání, byl by tvůj pokoj jako řeka a tvá spravedlnost jako mořské vlny. I like the way God says here, my commandments are to help you profit. Mně se moc líbí, jak Pán říká, že má přikázání jsou vám k prospěchu. And God says, if only you had paid attention to my commandments, your well-being would have been like a river. A on potom říká, kdybyste jenom brali vážně, tak potom váš pokoj by byl jako řeka. God has such positive feelings about the importance of the law. Pán Bůh, když mluví o důležitosti zákona, vyjadřuje to velmi pozitivně, s pozitivními postoji. And the psalmist especially grabbed my attention. A to, co hodně upoutává mou pozornost, to jsou hlavně žalmy. Psalm 119, verse 97. 119. žalm a v něm verš 97. Oh, how I love your law. It is my meditation all day long. Jak jsem si tvůj zákon zamiloval. Každý den o něm přemýšlím. I remember reading that a few weeks ago and it just hit me. Před několika týdny jsem si ho četla a v té chvíli mě to znovu došlo. I have never had positive feelings about any laws, even the Ten Commandments. Já jsem nikdy neměla příliš pozitivní vztah k zákonům, ani k těm biblickým 10. I know the law of God is eternal. Věděla jsem, že Boží zákon je věčný. I know it is important. Věděla jsem, že je důležitý. And I'm glad God gave it. A jsem ráda, že ho Pán Bůh dal. But love the law, that was totally new concept to me. Ale milovat zákon, to bylo pro mě něco úplně nového. And think about the law all day long. A přemýšlet nad zákonem celý den. Now I like to think about food all day long. A možná tak ještě o jídle by se dalo. I love to eat. Protože hrozně ráda jím. But think about the law all day long. That was a totally new idea for me. Ale to byla pro mě úplně nová myšlenka, že bych o zákoně měla přemýšlet zrovna celý den. I'm glad for the law. I know it's important. Jsem vděčná za zákon, vím, že je důležitý. But how can anybody love any law? Ale jak někdo může mít rád jakýkoliv zákon? And I finally decided I must have great intellectual concepts, but I'm really missing the blessing. A jsem si uvědomila, že člověk může mít v hlavě velké intelektuální koncepty, věci správně pochopit, ale přesto mu uniká velké požehnání. And though I know the law by memory, maybe my meditations have been very restricted from what they could be. Ale když možná ten zákon může znát z paměti, tak mi možná úplně nedochází, o čem vlastně je. Moses certainly understood this. Myslím, že i Mojžíš to už dobře pochopil. He loved the law too. I on miloval zákon. Let's review Deuteronomy 33, 1-3.
verses 1 through 3. Podívejme se do 5. knihy Mojžíšovy, knihy Deuteronomium, do kapitoly Chapter 33, verses 1 do 33. kapitoly a tam první 3 verše. And you remember Deuteronomy is Moses' farewell sermon. A pamatujte na to, že kniha Deuteronomium, to je Mojžíšovo kázání na rozloučenou. He's been leading the children of Israel for their whole journey through the wilderness. On s Izraelci prošel celou tu dlouhou cestu po poušti. And his heart was united with these precious people. A jeho srdce se úplně spojilo a sjednotilo s jeho národem. They complained against him, they got angry, but Moses had identified himself fully with Oni them. si celou dobu stěžovali, stavěli se proti němu, ale on je opravdu z celého srdce měl rád. And notice what it says here in Deuteronomy 33, 1 to 3. A v knize Deuteronomium ve 33. kapitole říká toto v prvních 3 verších. Toto je požehnání, který Mojžíš, muž Boží, žehnal před svou smrtí syny Izraele. Pravěl, Hospodin přišel ze Sinaje, jako slunce jim vzešel ze Seíru, zaskvěl se z hory Páranu, přišel s 10 000 svatými, po jeho pravici jim z ohně vzešel zákon. Ano, lidská pokolení jsou mu milá, všichni ho svatí jsou v tvé ruce, přivinuli se k tvým nohám, budou se učit z tvých řečí. He spoke, again referred to this great day on Mount Sinai. Znovu připomíná ten velký den a to, co se odehrálo na And hoře that God Sinaj, had the fiery law for them. kdy Pán Bůh ten takový dělal s tím velkým ohněm. And then he adds that phrase, because God loved the people. On přidává to, protože Bůh má rád svůj lid, jsou mu milí. Had you thought of God's giving of the laws because of his great love? Přemýšleli jste někdy nad tím, že Pán Bůh dal svůj zákon, protože měl ty lidi tak moc rád? God is not just a heavenly policeman trying to restrict us. Bůh není ten nebeský policajt, který se nás snaží omezovat. He wants to have us to have life more abundantly. Chtěl, abychom mohli ten náš život prožít ještě ve větší hojnosti. And that's why the longest chapter in the Bible, Psalm 119, is praising God for the law. A proto právě ta nejdelší kapitola v celé Biblii, Žalm 119, chválí Hospodina za jeho zákon. Now the English Seventh-day Adventist hymnal does not even have one hymn praising God for the law. Je zajímavé, že zpěvník, který používají adventisté 7. dne v angličtině, neobsahuje ani jedinou píseň, která by byla chvalospěvem poděkováním za Boží zákon. I know there's a few modern contemporary Christian hymns that talk about the law. Vím, že dnes už jsou moderní křesťanské písně, které myšlenku zákona vzpomínají, But obviously Seventh-day Adventists haven't learned to praise God for the law like the psalmist does. ale zdá se, že adventisté 7. dne se zatím ještě nenaučili chválit Pána Boha za dar jeho zákona, tak jak to dělá 119. žalm. Let alone think about it all day long. Přemýšlet na něm po celý den. Let's do a little theology now. Zkusme se teď podívat na chvíli do hlubší teologie. Suppose all we had to the Bible. Suppose that God didn't give us 66 books. Suppose that the Bible was not all the 66 books. Představme si, že bychom v Biblii neměli těch 66 knih. Suppose all that we had of the Bible was Exodus 20. Představme si, že bychom měli k dispozici pouze 20. kapitolu knihy Exodus. Now God gave us much more, but supposing all he had given us in the Bible was the 10 commandments. My toho máme víc, ale zkusme si to představit na chvíli, že bychom měli k dispozici pouze 10. What could we learn about God just from the commandments? Co bychom se z těch přikázání mohli naučit o Bohu? Well, in the first place, we would learn how almighty God is. Rozhodně to první, co bychom se mohli naučit, jak je velký a všemohoucí. Because Exodus tells us that the mountain that day was covered with smoke and lightning and thunder and fire. Četli bychom o tom, jak ta hora byla celá zahalena v oblacích, jak se chvěla třásla, jak blesky lítaly kolem. God has overwhelming majesty. Boží majestát je naprosto ohromující. He's not just some minor god of the Philistines or minor Baal god of the thunder. Není to nějaký malý bůžek pelištejců nebo Bál, bůh hromu. His majesty is overpowering to the human senses. Jeho majestát, když je tváří v tvář lidským smyslům, tak nás překonává. And God says that Ellen White says that God brought Israel to this mountain so that they would learn that lesson. A Ellen Whiteová připomíná, že Pán Bůh Izraelce záměrně přivedl k této hoře, aby jim dal jakousi lekci a naučení. In addition to God's overwhelming majesty, we learn secondly about God that first of all he's a redeemer. To druhé, co bychom se z toho mohli naučit, kromě toho jeho obrovského majestátu, je to, že Bůh je vykupitel. And we usually forget this when we memorize the 10 commandments. A to nám někdy uniká, na to zapomínáme, když se učíme z paměti přikázání. Now maybe in Slovakia you are much wiser than we are in America, but when Americans say the 10 commandments, they always start with, thou shalt have no other gods before me.
Možná tady na Slovensku jste moudřejší, máte lepší přístup než u nás v Americe, ale my většinou začínáme desatero, když citujeme tím, nebudeš mít jiného Boha mimo mě. But that's not how the Ten Commandments starts. Ale to není místo, kde by začínalo desatero. Notice what it says in Exodus chapter 1, verses 1 and 2. Podívejme se, čím v té 20. kapitole nám to začíná. To je tedy verš 1. a 2. Bůh vyhlásil všechna tato přikázání. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. God spoke all these words saying, Pán Bůh řekl všechna tato slova. I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the land of slavery. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. If we say all of the Ten Commandments, it gives them an entirely different flavor. Když toto přidáme k tomu našemu čtení, tak všechna ta přikázání dostanou trošku jinou příchuť. Now the nations all around Israel and Egypt had their laws and their gods. Všichni národy okolo Izraelců měli své zákony, svá nařízení. And very severe penalties were attached. A s tím souvisely taky velmi přísné tresty. And the gods were very violent. A ti bohové často byli velmi násilní. But notice how God introduces his law. Ale podívejte se, jak izraelský Bůh představuje svůj zákon. I'm your redeemer. Já jsem váš vykupitel. Look, I've already redeemed you from slavery. Já jsem vás vysvobodil z země otroctví. And before he gives any laws, he reminds them of this glorious fact. A dříve, než jim dá jakékoliv nařízení, tak jim připomíná tu slavnou skutečnost. The law is not intended to be a burden or a negative experience for us. Záměrem zákona není, aby se pro nás stal břemenem, nebo to bylo nějakou negativní zkušeností. It comes from the hand of our Redeemer. Pochází totiž z rukou našeho vykupitele. And if we say those words first, we're reminded that God is not saying, you better do this or else. Když si to čteme, tak pak už nemůžeme to vnímat. Dávejte si pozor, tohle byste tedy měli dělat. God is saying, look, I freed you, now I want you to stay free. Pán mu říká, podívejte se na to, že já jsem vás zachránila, přeji si, abyste zůstali svobodní. And even lawyers understand this is a very unique set of laws. A dokonce i právníci uznávají, že to je velmi výjimečný a neobvyklý zákon. There's no penalties attached. Nečteme tam o žádných sankcích, postizích. God doesn't say, you better do this or I will do this. Pán mu neříká, budeš dělat toto nebo potom já. He just states these eternal principles and hopes we'll see their glorious nature. Představuje tady ty své věčné principy a doufají, že v pozadí uvidí tu jeho věčnou slávu. God said you have been controlled and enslaved for 400 years. Pán Bůh jim říká, po celá 400 letí jste byli zotročováni a hlídáni zhora. And now I've redeemed you to myself and now I want you to stay free. A já jsem vás teď zachránil z toho a chci, abyste zůstali svobodnými. This is the way of liberty and of freedom. Chci, abyste žili teď ve svobodě, ve volnosti. He even uses his name Yahweh, the name of the close, loving Redeemer. A použije tady i to své označení, to své jméno Jahve, které ukazuje na toho blízkého Boha, Boha vykupitele. Ellen White describes this principle this way. A Ellen Whiteová tento princip vyjadřuje následujícím způsobem. The law of the 10 precepts is the greatest love that can be presented to man as the voice of God from heaven. Zákon 10 nařízení je tou největší láskou, jakou Bůh mohl představit člověku. And God gives this promise, this do, and you will not come under the dominion and control of Satan. A Bůh říká, toto dělejte a nedostanete se znovu pod nadvládu satana. There is not a negative in the law, even though it may appear thus. V zákoně není nic negativního, i když to tak někdy může vypadat. See, God says you know what being a slave is. A mu říká, vy moc dobře víte, jaké to je být otrokem. And Pharaoh is a terrible taskmaster. Pharaoh. Yeah. A faraon byl hrozný otrokář. But there's an even worse slave master. Ale je ještě horší otrokář. And that's Satan. A to je Satan. And I want to give you this protection against him. A já vám chci dát něco, co by vás před ním ochránilo. God says, I've already saved you. You're not going to keep these commandments to help me love you. God's saying, you're not going to keep these commandments so that I will take care of you. A Pán Bůh jim říká, není to tak, že byste měli zachovat všechna ta přikázání, abych vás miloval. Our keeping of the law has nothing to do to bend God's arm to love us. Nic z toho nemůže Pána Boha přesvědčit tomu, aby nás miloval z toho, co dělá. I like the way Moses describes this event in Exodus 19. A mně se moc líbí, jak to popisuje Mojžíš v 19. kapitole Exodu. He compares God's care over Israel as a great mother eagle. A on tam přirovnává tu boží péči o Izrael k orlici, k matce. Exodus 19:4. V 19. kapitole je to 4. verš. Vy sami jste viděli, co jsem učinil Egyptu. Nesl jsem vás na orlích křídlech a přivedl vás k sobě.
And God says, I've borne you on eagle's wings to myself. On říká, já jsem vás nesl na těch orlích křídlech, vzal jsem si vás. Do you have eagles here in Slovakia? Máte tady na Slovensku orly? You know, eagles are the most majestic bird, and many, many nations have used them in their emblem, national emblem. Orel, to je ten nádherný, majestátný pták a mnohé národy si ji dávají do svého znaku. I saw a documentary once on the life of a mother eagle and her babies. Před nějakou dobou jsem viděla dokumentární film o životě orlic, které se starají o svá mláďata. And the mother eagle makes this large nest for her family. A ta orlice vždycky má takové velké, široké hnízdo pro svou rodinku. And just like all mother birds, when the eggs hatch, she spreads her wings over the nest to keep the babies A safe. když tam má ta vejce, tak nad ní sedí rozprostřed křídla. But then it's time for them to learn to fly. Ale pak přijde okamžik, kdy se ta malá orličí mláďata musí naučit létat. How do you teach a baby bird to fly? Jak se ptáčata učí létat? Our daughter just got her master's degree in biology, and she taught me something about flight. Naše dcera studovala ornitologii a něco mě z toho naučila. She said every flight feather of a bird's wings has at least 7 muscles attached. Ke každému tomu peříčku v křídlech je napojeno asi 7 svalů. We're not talking about the feathers on the breast or the head, but the flight feathers. No, to se netýká těch peří, které jsou na hrudi nebo na hlavě, ale těch na křídlech, aby s nimi mohli lítat. Several muscles attached to each flight feather. Několik svalů ovládá každé to peříčko. And when the baby eagles start growing their flight feathers, the mother knows it's time for them to learn to fly. A když těm malým mláďátkům začne růst toto peří, tak maminka ví, že je na čase, aby se učili létat. And so what does she do? Tak co udělá? She pushes them out of the nest. Normálně vyšoupne, vyhodí z hnízda. And they start falling through the air and flapping their wings. A oni začínají padat k zemi, tak začnou mávat křídly. And crying, oh, they don't know what to do. A začnou píštět a křičet a neví, co mají dělat. And the mother lets them fall and fall. A ta matka je nechá padat. And then she takes her great wings and she comes underneath and she picks them up on her A wings. potom roztáhne ta křídla, podletí je, nabere je a znovu je vynese nahoru. And she takes them up high again. A znovu je vynese ještě výš. And then she pulls out her wings. A potom zase je pustí se And then they křídel. start falling through the air again. A oni zase padají k zemi. But then they start catching the air in those flight feathers. Ale oni potom zjistí, že se do těch křídílek, do toho peří dá zachytit ten vítr, ten And they vzduch. start catching the air and coordinating all those muscles connected to those little flight feathers. A postupně začínají koordinovat pohyb těch jednotlivých svalů a křídel. But they haven't got it yet. But they haven't finished yet. Ale tím ještě neskončili. And mama has to come again with her great flight feathers and pick them up and lift them high again. Ta maminka je zase podebere, nabere je a vynese je znovu nahoru. And over again she lifts them up until finally they can coordinate those beautiful flight feathers and then they can soar with mama in the air. A on se tak opakuje pořád dokola až do chvíle, než jsou schopni s tou maminkou už oni sami letět. And God uses that exact example to teach us what he was doing at Mount Sinai. A to je přesně ten příklad, který používá Pán Bůh, aby vyjádřil, co chtěl udělat na hoře Sinaj. And God says, I brought you here on eagle's wings. A mu říká, já jsem vás nesl na orlích And now I křídlech. want you to learn how to fly. A chci vás naučit, jak létat. And I'm going to take out my wings and you're going to start falling through the air, but then my commandments will remind you how to stay free in the air. Já vás vynesu, možná budete někdy padat, ale to, co je důležité, abyste se naučili, jak zůstat volní a svobodní ve vzduchu. God says this reminds us of the same example in Deuteronomy 32. Něco podobného můžeme najít také ve 32. kapitole knihy Deuteronomium. It's a favorite picture of mine of God in Moses' farewell sermon. A pro mě to je jeden z nejkrásnějších obrazů, který Mojžíš představuje v té své řeči na rozloučenou. Deuteronomy 32 verses 10 and 11. V 32. kapitole knihy Deuteronomium verše 10 a 11. Našel ho v zemi divokých pouští, v pustotě kvílících pustin, zahrnul ho svou péčí, chránil ho jako zřetelnici oka. Jako ptí orel nad svým hnízdem a nad svými mláďaty se vznáší. Svá křídla rozprostírá, své mládě bere a na své peruti je nosí. And God reminds us that he's teaching, by giving us the commandments, he's teaching us how to fly, to be free. Bůh říká, že díky tomu prostřednictvím svého daru zákona je učí, jak létat, jak být volný. Because even worse than Pharaoh's slave mastery is Satan's. Protože ještě horším otrokářem než faraon je Satan. And the Ten Commandments remind us what true freedom really is. A 10 přikázání nám připomíná, co je to opravdová svoboda a volnost. And God tells us in these great principles, these things will hurt you and kill you, but I want you to be free of the enslavement of Satan. Vám říká, v těch nařízeních jsou věci, které vám mohou ublížit, které vás mohou zranit, ale já chci, abyste byli volní z moci toho otrokáře.
In Exodus 20 we learn that God has overpowering majesty and that he's our redeemer. Takže jsme se mohli naučit z 10. z 20. kapitoly Exodu, že Pán Bůh je úžasně velký a majestátný, ale také je náš vykupitel. And only then are we reminded that God is the great lawgiver. A teprve potom přichází na řadu myšlenka, že Bůh je velký zákonodárce. But this is an important sequence that we must not miss. A to je důležité uchovat toto pořadí. God reminds us first of redemption and then he gives the law. Nejdřív Pán Bůh mluví o našem vykoupení a teprve potom dává svůj zákon. The prologue to the Ten Commandments first reminds us that God is our Redeemer, and then his concern is to keep us free from sin. Ten prolog desatera připomíná právě to, že je velkým vykupitelem, který má zájem nás vysvobodit. And the law becomes then a mirror that we can see what we're like and what God wants us to be like. A zákon je potom pro nás zrcadlem, ve kterém můžeme vidět, jaký jsme a jaké by nás Pán Bůh chtěl mít. God tells us we must not kill because he knows we are capable of killing. Pán Bůh nám říká, že nemáme zabíjet, protože ví, že toho jsme schopni. God says you must not commit adultery because he knows how capable our hearts are of committing adultery. Pán Bůh říká, že nemáme cizoložit, protože ví, jak zkažená jsou naše srdce a že tuto tendenci máme. And he says these actions will restrict your freedom and will kill you ultimately. A Pán Bůh říká, když toto budeš dělat, tak se sám připravíš o svobodu a nakonec tě to zabije. And Jesus comes later and reminds us of this same principle. A když Ježíš později přijde, tak nám připomene úplně stejné principy. And he gives his sermon on the mount. A tak představuje to své kázání nahoře. God gave his first sermon on the Mount Sinai. Nahoře Sinaj Pán Bůh představuje první kázání nahoře. He gave us his second sermon on the mount through Jesus. A druhé kázání nahoře představuje Ježíš. And everybody likes the Beatitudes. A každý snad má rád blahoslavenství. When we were teaching in Russia, we went to Tolstoy's house and he had 50 books on the Sermon on the Mount, on the Beatitudes. Když jsme učili v Rusku na semináři, tak jsme že tam mají snad 50 knih o blahoslavenství a o kázání nahoře. And Mahatma Gandhi in India, he loved the Beatitudes. Také Mahatma Gandhi, ten miloval tu pasáž Ježíšových blahoslavenství. But the Sermon on the Mount is more than just the Beatitudes. Ale to kázání nahoře obsahuje něco víc než jenom ona blahoslavenství. Because Jesus goes on and refers to the Ten Commandments and shows how they are first broken in our heart even before any outward action. A Ježíš tam totiž se věnuje i jednotlivým přikázáním a ukazuje, co se stalo s naším srdcem lidským. He says, you may not have used a knife or a gun and killed your brother, but if you have hatred in your heart for your brother, that's the foundation for committing murder. Ježíš říká, možná nemusíš vzít do ruky nůž, abys někoho propíchnul a zabil jej. Možná někdy tvá nenávist k tomu druhému je úplně stejná, že ji zabijí. And God says you must not commit adultery, but I'm telling you, if you are indulging in pornography on the internet and reading off-colored material that degrades womanhood, you are already committing adultery. A Ježíš říká, nemusíš se nikdy ani dopustit cizoložství, ale možná stačí, když si prohlížíš pornografii na internetu, anebo sleduješ jiné materiály, které snižují hodnotu ženy a je to úplně stejné. And it's just as we saw in the very beginning of Genesis, Satan has like an octopus just gets a hold of us. A tam vidíme ten obraz satana, který funguje jako chobotnice, která obejme těmi svými chapadly a stáhne. And the most terrible thing about sin is it blinds us to its own danger. A to nejhorší na hříchu je to, že nás oslepuje, že už nedokážeme vidět nebezpečí, ve kterém jsme. And we just say, well, I don't see what's wrong with that. A říkám, no já vůbec na tom nevidím, co by na tom mělo být špatného. In the meantime, God says, don't touch that because it's ultimately going to kill you. A Pán Bůh proto říká, raději na to ani nesahej, protože v konečném důsledku tě to zabije a zničí. But Ellen White says that there's not a negative in the law, and yet so many of them start out with that negative, thou shalt not. A sestra Whiteová už nám připomínala, že v zákoně není nic negativního, i když třeba začíná tím, nebudeš něco dělat. What does she mean when she says there's not a negative in the law? And it all sounds negative to me. Co ti myslela, že zákon neobsahuje něco negativního, protože mně to přijde jako negativní? The clue came to me when I was able to study the Hebrew language. To, co mi pomohlo, co mě trošku navedlo, bylo, když jsem začala lépe rozumět hebrejštině. And the thou shalt not in the Hebrew language is a very unique language formula. A všechny ty začátky přikázání nebudeš dělat něco, to je zvláštní vyjádření, zvláštní jazyková formulace. It can be translated two different ways. A jsou dva způsoby, jak to lze přeložit. And they're both right. A oba způsoby jsou správné. See, the Western mind has this either or idea. My jako lidé z západní kultury přemýšlíme často v kategoriích buď a nebo. And we don't know how to put both and together. A neumíme moc dát ty protiklady dohromady. But that's what we must do with this wonderful Ten Commandments. Ale to potřebujeme zvláště, když budeme číst desatero. The thou shalt not is absolutely right.
nebudeš něco dělat, to je naprosto správný překlad. God speaks to us very strongly because he knows the human heart is capable of these terrible actions. Je takové to silné, nedělej a Pán Bůh musí takhle přikazovat, protože zná nás. But it can also be translated, you will not. Ale on to lze také přeložit budoucím časem. Ty nebudeš něco dělat, jako konstatování. And there's the power of the promise embedded right there. A tady může přijít obrovskou sílu nádherného zaslíbení v tom textu. And God is saying as we follow him, he says, I will change your heart and I promise you, you will not do these things. Vám mu říká, když mě budete následovat, já něco udělám, já proměním vaše srdce a vy už ty věci nebudete dělat potom. It's both and, not either or. Takže ten rozkaz i budoucí čas, to je obojí, to nemáme na výběr, jedno nebo druhé. God must warn us how deadly sin is because we don't recognize it on our Pán own. Bůh nás musí varovat před smrtelným nebezpečím hříchu, protože nám by to samotným nedošlo. And these things he forbids or would kill us ultimately. A proto zakazuje věci, protože ví, že by nás nakonec zničili. And they enslave us to Satan in the meantime. A znovu by nás zotročili pod moc satana. But God says, as I live in your heart and reconstruct your heart, I promise you, you won't do these things. Ale Pán Bůh také říká, když budeš žít se mnou a dovolíš, abych proměňoval tvé srdce, já ti chci slíbit, že tyto věci už ani nebudeš dělat. And so we read them this way. I promise you, you will not murder. A tak já ti slibuji, že nebudeš vraždit. I promise you, you will not commit adultery. Slibuji ti, že nebudeš cizoložit. I promise you, you will not bear false witness. Slibuji ti, že už nebudeš přinášet křivé svědectví. I promise you, you will not covet. Slibuji ti, že nebudeš toužit po něčem, co ti nepatří. And God comments on this wonderful principle in Ezekiel 36. A v 36. kapitole knihy Ezechiel máme zajímavý komentář k tomu. It's one of my favorite verses about the law. A to je jeden z mých nejoblíbenějších textů o Božím zákoně. Ezekiel 36, 36. kapitola knihy Ezechiel, 26 and 27. verše 26 a 27. A dám vám nové srdce, a do nitra vám vložím nového ducha, odstraním z vašeho těla srdce kamenné a dám vám srdce z masa. Vložím vám do nitra svého ducha, učiním, že se budete řídit mými nařízeními, zachovávat moje řády a jednat podle nich. God says he will give us a new heart. Pán Bůh nám slibuje, že nám dá nové srdce. We can't do anything about that. My sami s tím nic neuděláme. And he says he'll put a new spirit within us. On říká, vložím do něj také nového ducha. And we have to admit that we have these old sinful hearts and God said, I'm going to take them away. A my musíme uznat, že máme to staré hříšné srdce, které Pán Bůh musí nám odejmout. And then that wonderful promise in verse 27. A ten 27. verš přináší nádherné zaslíbení. I will cause you to walk in my statutes. Způsobím, že se budete řídit mými nařízeními. God takes responsibility of this wonderful transformation. Pán Bůh na sebe bere zodpovědnost za tuto nádhernou proměnu. And he promises to do this and that keeping the commandments will be our natural response to him. A slíbil nám, že to pro nás udělá tak, že potom poslušnost jeho přikázání pro nás bude zcela přirozenou reakcí. No wonder the prophets and Moses and the psalmist praise God for the law. Tak není divu, že Mojžíš, proroci, žalmista chválí Boha za jeho zákon. And they would love to think about it day after day. A jsou rádi, že nad ním můžou den za dnem přemýšlet. Every commandment is a promise that God is going to restore his image in our lives. Každé přikázání je zároveň zaslíbením, že Pán Bůh obnoví svůj obraz v nás. And the more we experience it, the more we will say with the psalmist, how I love your law. A čím více toto budeme zakoušet, tím více budeme chuť přidat se k žalmistovi, který říká, jak miluji tvůj zákon. Not only is the longest chapter in the Psalms praising God for the law, Ale Pán Bůh není slaven za svůj zákon jenom v tom nejdelším žalmu 119. but the whole book of Psalms opens that way with Psalm number 1. Ale celá kniha žalmů nám vlastně začíná touto myšlenkou. Psalm 1, 1 through 3. Tím začíná hned první žalm, první 3 verše. Blaze muži, který se neřídí radami své volníků, který nestojí na cestě hříšných, který nesedává s posměvači, nýbrž si oblíbil Hospodinův zákon. Nad jeho zákonem rozjímá ve dne i v noci, i jako strom zasazený u tekoucí vody, který dává své ovoce v pravý čas, jemuž listí neuvadá, vše, co podnikne, se zdaří. His delight is in the law. Oblíbil si Hospodinův zákon. This has been a new experience that I'm developing. To je úplně nová zkušenost, která se rozvíjí v životě. I want to experience that joy that the psalmist experienced. Samozřejmě bych chtěla prožít takovou radost, jakou prožil žalmista. When Dick and I were living in Israel, we were walking by the Mediterranean near Haifa one afternoon.
Když jsme s manželem Dickem bydleli v Izraeli, procházeli jsme na pobřeží Středozemního moře poblíž města Haifa. And little kids were playing in the sand there just like little kids do everywhere. A tam si na písku hráli malé děti, tak asi jako všude si malé děti hrají. And our kids were playing in the sand too. A naši děti si tam hráli také. And there was a little boy there with his little Jewish kippah on and his little curls. A byl tam jeden malý židovský chlapeček, který měl na hlavě kipu a ony pejzy židovské. And a gentleman walked by and he was obviously a clergyman because he had his clergy collar on. A přišel k němu jeden muž, evidentně to byl duchovní, protože měl pod krkem kolárek. And he started talking to this little boy and I was listening. A začal si povídat s tím malým chlapcem, já jsem poslouchala. And he said to the little boy, I love to be in your country. A on mu říká, já jsem tak rád, že můžu být tady v té vaší zemi. And the little boy kept building and grinned at the man. A ten chlapeček si tam z toho písku něco stavil, tak se tak jenom na něho podíval. He said, but you Jewish people are stuck in the law. Ale vy Židé, vy jste zůstali zaseklí v tom zákoně. And I'll never forget the response of that little boy. A já nikdy nezapomenu na to, jak mu ten malý chlapeček odpověděl. He held both his hands up and he said, is it a burden to carry diamonds? A on mu tak ukázal ty své ručičky a říká, máš pocit, že to je velká námaha nést diamant? And the preacher was speechless and walked on. A ten farář už na to neměl co říct a odešel. And I thought how precious even this little Jewish boy thought of the law as carrying diamonds. It wasn't a burden. Mně se líbilo úžasné vyjádření toho malého židovského chlapce, který vnímal, že zákon je jako ten vzácný diamant. A to není žádná námaha, žádný trest jej nést. It was a treasure. To je poklad. I want to have that experience in the law too. Ráda bych to také někdy prožila. So I thought it would be good for us to look at the law commandment by commandment and see the blessing there that we might be missing. Určitě by stálo za to, kdybychom mohli projít společně desaterem, jedním přikázáním za druhým a vnímat tam Boží požehnání. Modern minds have thought they could work on these 10 commandments. Modern minds thought they could play around with these 10 commandments. Mnozí lidé v moderní době si myslí, že to nemusí brát až tak úplně vážně. I've even heard some people suggest that the commandments are in order of importance. Někteří dokonce tvrdí, že by mohly být ta přikázání seřazená podle důležitosti. And by the time you get to the 10th commandment, it's not as important as the first 3. Takže když dojdete až k tomu 10., tak to rozhodně nemůže být tak důležité jako ty, které jsou na začátku. Most people understand that the first 4 deal with our relationship with God, our vertical relationship with God. Mnoho lidí se domnívá, že zvláště ta první 4 přikázání se týkají našeho vztahu k Pánu Bohu, tedy toho vertikálního vztahu. And then the second section deals with our horizontal relationship with each other. A druhá část se týká našich horizontálních vztahů, tedy vztahu k druhým. And that they understand that, but then they think, well, God must have given them in order of importance, and so these are more important than the last ones. Tak se mnozí domnívají, že opravdu to je podle té důležitosti a to, co je v závěru, už není tak podstatné. But I find it fascinating that this is the one thing that God gave us, one bit of revelation God gave us, that He wrote down with His finger in stone. Ale myslím, že to, co je důležité uvědomit si, že to musí být hodně důležité, když tohle je jediná věc, kterou Pán Bůh napíše vlastním prstem. Every other message of revelation He gave through a human prophet. Všechno ta ostatní zjevení, se kterým setkáváme, byla dána skrze proroky. But the commandments He wrote with His finger in stone. Ale přikázání Bůh píše prstem sám do kamene. And when Moses broke them, God says, bring another set of stones, I'm going to write them again. A když je Mojžíš rozbije, říká mu, přineseš další kamenné desky a napíšu to znovu. So we're reminded of the importance these are to God Himself. To nám ukazuje, jak důležitá jsou tato nařízení pro Pána Boha. And no one can suggest that there was some kind of scribal error when they were writing them down. A nikdo se nemůže domnívat, že tady by mohl písař udělat nějaký omyl a nějakou chybu v tomto textu. These commandments are not true and false questions. Tady v přikázání nemůžeme řešit otázku, jestli je to chybně nebo správně. They're not multiple choice. You choose which ones you like the best. To nemáte jako v té, že máte několik možností a vy si vyberete, která je správná. And instead of it decreasing in importance, they actually increase in intensity as they continue. A místo toho, aby ta důležitost od 1. do 10. klesala, zdá se, že možná je to naopak ještě intenzivnější. The first 8 deal with our actions, but number 9 starts dealing with our very words. Těch prvních 8 se týká našich skutků, ale už to 9. jde více do hloubky, týká se našich slov. And the 10th one is the most amazing one of all. A 10. je podle mě nejúžasnější. Other countries, all countries have laws against stealing and lying and adultery. Snad ve všech zemích nebo všude najdeme přikázání, zákony, které se týkají vraždy, lhaní. And outward performance is very significant.
outward, what we do on the outside. Ano, i to naše nějaké to vnější projevy jsou vždy také důležité. But the 10th commandment gets to the heart of the matter and deals with something we can't even see in anyone else. Ale 10. přikázání se dotýká ničeho, co na první pohled není vidět. And it's the only commandment repeated twice. Thou shalt not covet is mentioned 2 times. A je to jediné přikázání, kde se tam myšlenka tam opakuje 2krát. So if we start tampering with these, we're not getting into the thought processes that God has embedded there. Takže my nemůžeme jakoby projít ten proces a nějak pozměnit tu důležitost, než jak to plánoval Pán Bůh. These 10 commandments are a charter for our freedom from sin. Smyslem přikázání je osvobodit nás od hříchu. They define what human liberty really is. A definují, jak vypadá skutečně lidská svoboda. It's not ancient folk wisdom. Není to pouze sbírka staré lidové moudrosti. They define the nature of God's grace and the nature of the image he's restoring in us. Je tu definováno to, jaký je Pán Bůh, jaký obraz v nás chce obnovit. I like the way Jesus puts it. Moc se mi líbí, jak to vyjádřil Ježíš. The words that I speak to you are life. Slova, která k vám mluvím, jsou život. Let's go back to Mount Sinai again. Pojďme se tedy ještě chvíli vrátit na horu Sinaj. And paint the picture in our minds. Zkusme si představit celý ten obraz. Remember at the time when the 10 commandments were given, all the gods of the people around Israel were very violent. V té době, kdy Pán Bůh dává Izraeli svůj zákon, tak ti bohové okolních národů byli spojeni vždycky s nějakým násilím. Byli to ti, kteří byli nebezpeční. Archaeologists have been very helpful as they find these ancient documents defining the pagan worship. To, co nám hodně pomohlo, to byly nálezy archeologů, kteří objevili staré dokumenty, které představovaly, jak se žilo v těch okolních pohanských národech. And there are books now with these tablets translated, and I can't even ever finish reading these books. A existují už přeložené ty jednotlivé desky staré, a když jsem to četla, ani jsem to dočíst nemohla. And gods and goddesses are killing each other and saying they're standing knee deep in blood. Ti bohové se navzájem zabíjeli a stáli tam pokotníky nebo po kolena v krvi. And they're picking up body parts and waving the blood and splattering it everywhere. A z toho vytáhli ta mrtvá těla, mávali s nimi, až krev stříkala všude kolem. And it's so horrible. I have to stop reading it. It's so awful. To bylo něco tak hrozného, že jsem musela někdy přestat, už to jsem nechtěla ani číst. But utterly unique, we have this picture of this God with his people. A my tady máme obraz jiného Boha, který je také se svým lidem. And the first thing he tells them, I've redeemed you from slavery and I'm going to teach you how to fly. A to první, co tento Bůh řekne, je, já jsem tě dostal z toho otroctví a teď tě chci učit létat. There's nothing like it anywhere else in ancient Near East. Nikde jinde ve starověkém Blízkém východě nenajdete něco podobného. Let's look at the first commandment. Pojďme se podívat tedy na první přikázání. What is it without looking? Takže kde s ním začneme? What is it? Yeah, what's the first commandment? Takže které je to první Have you přikázání? memorized them? You should have these written on your heart. You know, what's the first commandment? Takže jaké je první přikázání? Oh, that's good, that's good. Thou shalt have no other gods before me. And you know, in the Hebrew language, it's even stronger. Když potom čteme to samotné nařízení, nebudeš mít jiného Boha mimo mne, ta hebrejština je tam velmi silná v tom vyjádření. I like the way God said, you shall have no other gods before my face. To je tam, nebudeš mít jiného Boha před mou tváří. This is a unbending rule of reality. To je naprosto jasné, neměnné, nepohyblivé pravidlo. In reality, it's impossible to have any other God in front of this God. Že v reáli není možné mít jiného Boha před jeho tváří. God is greater than anything we can imagine. Bůh je větší než cokoliv, co si dokážeme představit. You know that we can't even see all the reality around us. My ani nedokážeme vnímat všechnu tu realitu, která je kolem nás. You know, birds can see better than we can. Takže i ptáci vidí lépe než my. The scientists tell us that the human fly has a better eye than we do. Human flies. Aha. Že mouchy mají daleko lepší zrak, než máme my lidé. The most complex eye that has ever been found is in the human fly that we just killed. To nejkomplexnější, to nejpropracovanější oko najdeme právě u malé mouchy, kterou častokrát jenom zaplácneme. And that's why it's hard to hit them. A proto je pro nás tak těžké ji trefit. Because they can see 360 degrees around the head. Protože ona je schopná se dívat a vnímat 360 stupňů kolem hlavy. And yet we dare say, well, I don't see what is wrong with that. A já řeknu, já vůbec nevidím, ale co je na tom špatné. Did you know that dogs could smell better than you can? A vy víte, že psi zase dokáží cítit daleko lépe než my. We have a dog named Zip at home.
máme doma psa, říkáme mu Zip. And I do the morning walk and Dick does the evening walk. A já chodím na ranní procházku, on na večerní. And in the morning, Zip can hardly wait. I can't get dressed fast enough to get out there. A ráno já už bych tam chtěla vyběhnout. And, Ne, teda pes už bych chtěl vyběhnout. and we have our route and we're... What did you say? Yeah, no. But we get out there and he is so excited and he runs through the woods and he'll stop and there'll be one tall blade of grass or a twig sticking out and he'll run up there and go... A ráno jako, vy tak uvidíte, jak jenom zavětří rychle. And I'm running on as fast as I go, but he notices smells I can't even smell. A jde ví, že po něčem jde a já vůbec nic necítím. We can't even tune into the reality around us. My nedokážeme ani vnímat, naladit se na tu realitu, která je kolem nás. And we dare say, well, I don't know what's wrong with this, when we can't even see all that's around and hear and smell everything that's around us. A pak si dovolíme říct o něčem, no já nevidím, co by na tom mělo být špatného, když spoustu věcí nevidíme, neslyšíme, necítíme stejně. The true God we serve is not just the God of the Philistines or the God of Slovakia. Ten Bůh, kterému sloužíme, to není Bůh Filištínců ani Bůh Slováků. He's the God of heaven and earth and all reality. To je Bůh nebe a země a všeho. He's not only the chief God, he's the only God. To není ten hlavní Bůh, to je jediný Bůh. It's really impossible to have anything in his face. Tak je nemožné mít před jeho tváří ještě někoho jiného. And he bids us to understand the freedom of his power in our lives. A on to už je, abychom mohli prožít a pocítit tu jeho velkou moc v našem životě. Let's move on to the second commandment. Pojďme se podívat na druhé přikázání. And we talked a little bit about this the other day. How does the second commandment go? Takže podívejme se, jaké je to druhé přikázání, ještě o něm budeme mluvit. Už jsme o něm tedy mluvili tady. Yeah, you have no other graven gods before me. Is God just being arbitrary and saying he's jealous of us putting something else in front of him? Je to Pán, který říká, že je strašně žárlivý a nechce, abychom něco před něj si ještě dali. Said no, it's impossible to make something to represent me adequately. Říká, není tady nic, čím byste mě mohli adekvátně představit. Again, he reminds us he's greater than anything we can imagine. Říct, že on je větší než všechno, co jenom dokážeme vnímat. Don't reduce me to something that your own hands make. Nesnažte se mě snížit a zredukovat na něco, co dokážete vytvořit vlastníma rukama. And I like the way Isaiah describes this in Isaiah 40. A já mám moc ráda, jak je to vyjádřeno ve 40. kapitole proroka Izajáše. And he says someone brings a piece of wood to an idol maker and he carves it and it usually topples over. A on nám popisuje, jak si ten pohán tam přinese ten kus dřeva, snaží se to nějak vytesat a pak se předtím klání, do mu to padá. And God said, I'm bigger than anything that your hands can make and that can just topple over. A Pán Bůh říká, já jsem daleko větší než cokoliv, co si takhle dokážeš vyrobit a představit, udělat. All of Israel's neighbor had tangible idols that they worshipped. Všichni sousedé Izraelců měli nějaké bohy, na které si mohli sáhnout. But he said, I'm bigger than anything you could make. Don't reduce me to something so small. A Pán Bůh říká, já jsem daleko větší než cokoliv bys dokázal vytvořit, tak se mě nesnažte zredukovat jen na něco tak malého. The great reformer John Calvin gives us another insight into this commandment. A velký reformátor Jan Calvin přináší ještě další vhled do této problematiky. He says we don't even need to make metal or wooden gods. Říká, my možná ani nepotřebujeme si dělat kovové nebo dřevěné bůžky. He says the human mind is where idols are usually made. Říká, ale my si modly častokrát děláme v naší mysli. And the fact that we make them out of something material is the second step. A to, že je pak vytvoříme z něčeho materiálního, to je až druhý krok. Ellen White makes the same point even stronger. A stejně tak možná ještě silněji to vyjádřila i Ellen Whiteová. She says, no outward shrines may be visible, no image for the eye to see, but we may be practicing idolatry. Říká, nemusíme tu mít žádné viditelné svatyně, ani žádné obrazy, na které bychom se dívali vlastním okem, a přesto můžeme být modloslužebníci. She says, it is as easy to make an idol of an idea or a false conception of God. Modlou se pro nás může stát naše oblíbená myšlenka nebo naše vlastní pojetí Boha. She says, thousands have a false conception of God, and these are serving a false God as were the servants of Baal. Říká, tisíce lidí mají falešnou představu o Bohu a o tom, jaký je, a je to stejné, jako by sloužili falešným bohům. Oh, and I hear this sometimes in Adventist circles. A já tohle slýchávám někdy mezi adventisty. I was teaching a Sabbath school class recently. Při nějakou dobou jsem učila ve třídě sobotní školy. And we were talking about some things that God has done in the history with his people. A mluvili jsme o tom, co Bůh udělal v historii pro svůj lid. And this person said, well, I can't believe that God would do anything like that. A
A jeden člověk tam říká, já nevěřím tomu, že něco takového by Pán Bůh mohl udělat. I can't believe God would punish anybody. He loves everybody. Nevěřím tomu, že Bůh by mohl někoho potrestat. On má přece všechny rád. Now, if God hadn't talked to us plainly about this, that might be a conception we would want to develop. A to je něco, o čem Pán Bůh mluví, možná koncepce, kterou tady rozvíjíme. But God says he will ultimately destroy sin. Ale Bůh přece říká v Biblii, že nakonec zničí hřích. And what kind of God would he be to create us and not finally take care of the terrible things that are harming us? A co by to bylo za Boha, který by nakonec se nevypořádal nějak s věcmi, které nám ubližují? What would we think of a human father that would allow people to hurt his children and then he not protect them in the meantime? Co byste si mysleli o člověku, o otci, jehož dětem by někdo ubližoval, on by nezasáhnul? And God says, I am your father and I will ultimately take care of this vile problem in this earth. A Bůh říká, já jsem váš otec a já se nakonec postarám o tento problém. And we must allow God to be God in the way he describes himself. Potřebujeme, abychom dovolili Pánu Bohu, aby byl tím Bohem, jaký se opravdu představuje.